hýbat. No tak, a tak bude furt. Ono jde moc rychle. Pobízíš? Pobízej, Marťo. Ne, ty tlačíš prostě, ty tlačíš. A jo. Ale to musíš tak. No paráda, že kdo otáčej. Dígery. Dígerina. Vidím tam tvou ruku, to je špatně. No tož. Ono se otáčí. Pojď se trochu. Na koňů nebo na... Hej Marké, ty Gerči, můžeš klidně udělat francouzský cupánek. Dígery. Jo. Ale já nevím, jestli přijdu. Musím přemluvit mámku. Tak kdyby Marké nepřišla, tak vezmeme jenom Gerinu, Roninu a Gábinu, ne? Ale Martě vyzala, když tak Ronču, ne? Počkej, a co? Je to bylo úplně krutý. Ne! Kdyby Martě, teda Martě nepřišla, můžu mít vyslané. Čekali. Marky, kazíš záběr. Ne. Gerino. Ale lezte trochu s tou Gerinou. Míšenko. Les, Geri. Já vím, Já si veznu bič, Martino, a budeš posraná ty a i ona. Tak pohni. hej, já slezu. Běž, horu, počkej. Jí? Narovnej. A pobízej. Promiň.